Super, takže asi můžeme jít na to, ne? Nemůžu říkat tak, že na začátku, to stejně vždycky říkám. A tom říká, tak řekni tak, že aspoň 3 vteřiny, počkej, to můžu vystřihnout. Ahoj Vojto, já tě tady vítám v podcastu Gay Guys. Díky, ahoj, že jsi přišel. Díky za pozvání. Vůbec není zač. Dnešní téma bude latex, guma a skupina nadšenců Czech Rubber Man. Říkám to správně. Říkáš to naprosto správně. Říkám to perfektně. Já jsem si tady do té přípravy ještě, než jsme začali nahrávat, tak jsem si tady musel opravit přípravu, abych to měl skákat na jedničku, abych to, jak se říká, slušně nepodělal. Protože to máme nejenom s videem, ale máme to i jako podcast, i pro lidi, co na video nekoukají, tak by bylo úplně skvělý, zamáváme těm, co koukají, a těm, co nekoukají, jenom poslouchají, tak jsme právě mávali. A bylo by úplně skvělý, kdyby jsme si tě malinko nejdřív jako uvedli, co se týče nějakých jakoby osobních věcí, trochu neměj strach, nebudu tě tady úplně nějak moc povídat, ale spíš takový základní věci, jako kolik tě je let. Je mi 35 let. Je ti 35 let, není to úplně tajný. A mně bude 35 let za chvíli. Já už to teď říkám v každém díle, protože jsem z toho takový na nervy, ale chápu, že to nikoho nezajímá. Takže... Nebo naopak lidi budou jako šťastní a říkat, já už je mu 36, až ten díl přijde. Říkáš, a teď je mi 36. Ne, mě 35 právě bude. Jo, takhle, že ti bude 35. Ty jsi mě ještě udělal o rok staršího, ne, to je smutný. Dobře, jak se identifikuješ? Jako muž. Jako homosexuální muž? Homosexuální muž, výborně. Jsi single? Nejsem single. Nejsi single, takže to jsem je dobrý... zadaný. Jsi zadaný, tak to opakujem. Vojta je zadaný, takže kdo by měl chutě, máte smůlu, tralala, je dobrý vědět. Čím se živíš? Já se živím tvorbou kontentu a správou kontentu. To znamená spoustu různých věcí, může to být třeba překlad, může to být vkládání titulků do videa, může to být úprava grafiky, může být tvorba videa, tvorba podcastu, příprava živých vysílání, všechny tyhle možné věci. To zní úplně skvěle, tak to jsem ani nevěděl, to tě pak ještě budu muset po nahrávání trošku vyspovídat, protože příprava podcastu, já nevím, jestli mám přípravu podcastu zmáklou, ale už nahrávám. Ale jak na to koukám, máš jí zmáklou, jako, je to dobrý. Děkuji. Titulky dělá Tomáš, ten je na ně úplně nejlepší, protože vlastně všichni ostatní než já jsou mnohem lepší, abych já to dělat nemusel, to se tady přiznám, zdravím tě, Tome, až to budeš stříhat a titulkovat třeba do těch reelsů. A content to znamená třeba jako na sociální sítě, zabýváš se taky sociálníma sítěma? Ne tolik, nějak mě sociální sítě dovádí k šílenství, když je mám jako s nima pracovat jako povinně. Vlastně si to vybíjím svým jako vlastní prezencí na sociálních sítích nebo v podstatě jenom na Instagramu a myslím si, že tam to jako končí, protože ještě spravovat online prezenci na dalších kanálech, to je druhý job, že jo. No, ale tak Czech Rubber Man a facebooková skupina, to tady hned prásknu, jsem si to všechno zjistil. Jasně. Samozřejmě, takže tam taky se musíš angažovat určitě. Je to tak? K tomu se ještě dostaneme. Jsi z Prahy teda? A pocházíš z Prahy? Ano. To ještě, aby jsme to tak jako upřesnili. Výborně. Tak já myslím, že to máme... Dating profile vyplněný. Jo, demografický okýnko máme jako super. Pro ty, co nekoukají na video a možná budou, nebo určitě doufám, že Vojta pošle nějaký fotky, které dám na stránky epizody, na web, gayguys.cz, ale jinak Vojta je takový sympatický mladík, bych řekl, tak jenom abych vám to tak jako dokreslil, to já dělám rád. A zrovna 2 dny zpátky jsem natáčel epizodu s masérem Igorem. Igor náš virtuální, respektive můj virtuální host, když někdo chce zůstat anonymně, a ten bude i na videu rozmazaný, tak jsem ho tady jako vykresloval a popisoval v takových jako všech informacích, abych ho co nejvíc přiblížil, tak to u tebe nemusím, budou ty fotky. Latex a guma. V čem to jako spočívá? Přišel jsi v takovém latexovém oblečku. Něco malého jsem. Něco malého. Malé černé. Malé černé. A co tě na tom baví, nebo co je na tom to zajímavé? Hele, to se hrozně těžko popisuje, protože pokud to necítíš, tak to jako nechápeš. Jo? Nebo takhle mi to hodně přijde, že já můžu jako říkat, hele, mně se vlastně líbí, jak to vypadá. Líbí se mi ta lesklost, líbí se mi to jako zahlazování tvarů, líbí se mi to, že když mám na sobě gumu, latex, tak vlastně
mám pocit, jakoby mě furt někdo objímal. Jo? Je to takový jako permanentní obětí po celém těle, nebo tam, kde to člověk má. Je to máš oblečené. No. A vlastně jako tohle podle mě jsou asi ty nejjednodušeji podatelné věci. Mm-hmm. Pak tam samozřejmě přichází, je to fetiš, jo? Je to prostě jako nesmyslná věc. Vychází to úplně jako z abstraktní fetišizace nějakého objektu. Jo? Mm-hmm. Tudíž logicky se k tomu člověk asi nedokáže dopracovat, ale mě třeba líbí se mi, kromě toho, jak to vypadá, jak to voní, jo? Líbí se mi, jak v tom vypadají lidi, prostě, mm-hmm. samozřejmě. Mm-hmm. Jasně. A tak. A ty jsi říkal zahazování tvarů? Nebo... Zahlazování. No tak zvolím, víš to, čím ta guma je vlastně tlustší, aha. tak tím víc jako drží toho člověka jako nějaký způsobem formuje, že to jako lidi, podle mě každý v tom vypadá líp. Jo. Dobře, takže kdo chcete vypadat líp, přinejmenším provokuje třeba se oblíct do latexu. Skvělý. Jaký je rozdíl mezi, ty jsi použil slovo latex, nebo bavíme se tu o latexu, a pak guma? Je v tom nějaký jako rozdíl, nebo to je jenom synonymum pro tu samou věc? Hele, asi záleží na člověku a je možný, že někdo to vnímá jinak. Pro mě ten rozdíl není, a co tak jako vnímám ve světě, tak vlastně záleží na tom, co člověk jako považuje za jemu bližší. Mhm. Myslím si, že guma je anglicky rubber, německy gumy, se víc používá ve spojitosti s muži, co jsem tak vysledoval. Latex je, muže taky používají, ale jako když je třeba nějaká fetiš modelka nebo nějaká ženská na Instači, tak ta používá jenom jako latex. Nebo nejenom. A to se nemluvím o, jako v absolutních nějakých jako termínech, jako, že pouze, teda. Ale jako všímám si, že tam spíš používají ten latex. Takže latex je vlastně pro ženský i chlapy, kdežto guma je spíš jako kdyby pro chlapy. Když bych se to snažil trošku zobecnit, ale chápu, že to není myšlen doslovně. No, já nechci říct, že tohle je to pravidlo, ale tohle jsem jako viděl. Takže pokud se mě někdo zeptá na ten rozdíl, tak tohle můžu říct. A prakticky rozdíl v tom materiálu, jako mám gumový tričko a mám latexový tričko, tak v tom je jako ne, rozdíl? Ne, to je 100% úplně stejný. Jo, takže to je skáka latex, to je vlastně přírodní věc, nebo? Ano. Aha. Je to, jako je to z nějaký mízy, nějakého stromu prostě, ale jako prochází to nějakýma ještě dalšíma chemickýma procesama a ku podivu, co jsem tak vysledoval, tak třeba vegani by mohli být překvapení, že ne každá latexová věc je veganská, že jako do toho nějakým způsobem zasahuje nějaký mlíkovně jednu chvíli, nějakým způsobem. Myslím, že přijímalo nějaký kopejtka. Nevím, hele, ne, jsem si tím úplně jistý, ale jako něco takového jsem zaslechl a docela mě to pobavilo. A ten proces ty výroby já neznám. Jasně. To není můj fetiš. Až když je to vyroben. OK. Když se teda budeme bavit o tom, že tě baví latex, co tě vlastně jakoby baví? Myslím, jako to je vlastně jako nosit to na sobě, oblíkat se do toho, nebo vyrábět to, slepovat to, nebo co vlastně je to tvoje záliba, aby jsme to tím posluchačům ještě přiblížili. Už jsme slyšeli ty pocity, že jsi jako furt objatý a že je to takový jako příjemný, že to líp vypadá. Ale je to jenom o tom to nosit, nebo... Pro mě je to o tom to nosit, mít to na sobě a jako tak, vím, já nevím, jestli jako zrovna výroba latexu je jako součástí fetiše, bych řekl, že spíš přesahuje do nějakého hobby, ale ono taky, kde je rozdíl mezi fetišem a hobbym, to můžeme se o tom, jak... Možná velmi blízko, že bychom z toho udělali trošku filozofický podcast. Můžem, ale mně se jako, já jsem nikdy zatím si nevyrobil nic vlastního. Znám lidi, kteří úspěšně vytvořili spoustu věcí z latexu. Není to tak těžký, jak by to mohlo být těžký, ale ono si jako ušít kalhoty vlastně jako teoreticky taky není těžký, ale musíš vědět, jak na to musí být šikovný, jo? Což já nejsem ani jedno, takže tohle nechávám na ostatních lidech. A co mě na tom baví, je právě jako to mít na sobě při nějakých sexuálních aktivitách samozřejmě, ale i jako sociálních aktivitách. Že prostě pro mě to není nutně spjatý s tím, že prostě jakmile mám na sobě gumu, tak musím prostě mít sex.
Ale znám lidi, pro který je to pouze jako vlastně sexuální věc. Jo, jo. No, to mi tady úplně bereš částečný vítr z plachet, pojďme to rovnou rozvést. Tak souvisí to teda vlastně, ty říkáš, že pro tebe to má jak sociální rozměr, to znamená jít v tom třeba jako na nějaký sraz, party nebo něco takového. Tam teda sedíte, povídáte, popíjíte, předpokládám, a jste v tom všichni jako oblečení a cítíte se fajné. A druhý rozměr může být třeba ten sexuální, že vlastně jako na nějaký sexuální hrátky a podobně je důležitý to, že vlastně ty lidi jsou v oblečení, teda doufám, že ne celý, když se jedná o sexuální hrátky, v latexu. Uf, tam je asi jako tři věci, které bych se mohl nějak vyjádřit, tak pojďme to vzít nějak po pořadě. Můžeme to vzít, já nevím, jak skandálně jako to můžeme vzít, ale můžeme pokud jako vezmeme od skandálně, jenom ze zadu. Zachováme slušné termíny. Když to vezmeme ze zadu, tak je to jako jsou obleky, ve kterých můžeš prostě souložit a být pořád absolutně ze všech jako stran pokrytý jako vrstvou gumy, to jako takové věci jsou. Jo, takže jako můžeš být od vlastně, jak se tomu říká, od paty k hlavě, od hlavy k patě. Ty to budeš opravdu ze zadu. Okay. Ze spoda navíc. A tak jako, že takové obleky jsou. Potom, jasně, sex prostě pro mě je lepší v gumě. Jako latex není můj jediný kink, není to jako můj jediný fetiš, ale řekl bych, že je můj hlavní, takže prostě jako to je fajn. Tam já v té otázce vlastně cítil něco jako, že vlastně mě směřuješ k tomu, že jako mít na sobě latex je nějaká performativní akce, jo? Že to je jako se bere za účelem něčeho. Jako, že prostě myšlený, ale buď sex nebo sociálně. A nemusí to tak být, jako jsou fetišisti, jsou lidi, co prostě to mají na sobě, protože to mají rádi na sobě. Jo, a takže já vlastně chci říct, jako že jsou třeba lidi, kteří se do toho oblečou doma, sednou si takhle jako k telce a jsou skáka blažin, sedí u televize v latexu a jsou skáka jako úplně nadšen. Je to tak? Jsou lidi, kteří prostě to rádi nosí celý víkend na sobě a nechtějí to sundat prostě jenom, aby jako nějak pušovali své limity. Jo, nebo něco takového. Okay. Já bych to nedoporučoval úplně. Jako spát v latexu není moc pohodlný a já se rád vyspím. Jako, ale mně napadá třeba to, že vlastně je to guma, že když bychom to měli připodobně třeba posluchačům, jako jsou třeba rukavice na vytírání, nebo takové věci, nebo v nemocnici, co mají rukavice, tak je to vlastně neprodyšní, říkám to správně. Je to tak. Takže to drží vodu. Takže když se v tom jako začneš potit, tak vlastně to všechno jako zůstane pod tím, případně to musí z logiky věci vytéct třeba spod toho trička, nebo tak když to máš dva dny na sobě celý ten víkend, tak no, je to taková jako ideální prostředí na zapařeniny, no. Na zapaření, to je tak na nějakou vyrážku a vlka. No, okay. Ale tak jako asi zase záleží na tom, jestli ten člověk prostě jako já třeba mám radši, když je ta guma těsná, když je uplá, když je jako form fitting. Ale jsou samozřejmě jako volný střihy, jo, prostě v posledních letech prostě ta guma stal se z ní jako nějaký módní materiál, že vidíš spoustu nějakých celebrit, který si na nějaký události vezmou jako něco šokujícího, a to šokující je z latexu, drag queens jako děvčata nějakou latexovou sukínku. Pořád mají, jako, ale nemusí to být latexová sukínka, může to být prostě latexový catsuit, což je takový ten celotělový oblek. Jo? Já nevím, prostě Rihanna je jako známá tím, že prostě nosí ráda latex. No, nevím, že Kardashianová taky se jako do toho párkrát navlékla. Je velmi vtipné video, jaký do toho soukají tři lidi a jako člověk, co jde na party, třeba já, tak se do toho souká bez pomoci. Jo? Že zas tak těžký to není, jo? Ale to pak, kým, ještě probereme, to pak ještě probereme, mě zajímá. Jo? Ale jakože vlastně, jak jsme se s ním dostali, jakože vlastně není důležitý pro spoustu lidí, mě nevím, je mít nějaký ten účel. Jo, já rád si zalebedím prostě v latexu, ten latex má jako tu nevýhodu, že aby vypadá líp, podle mě.
podle spousty lidí, tak by se měl lesknout. To znamená, že musí být naolejovaný. To znamená, že dobře dělá fleky na nábytku, parketách a všechny takovéhle věci. Víš, To není úplně praktické, teda takhle do interiéru. No, jako, dá se to vyřídit. Tu světlo... Ale naštěstí já nejsem za stolik jako namazaný, abych vám tady to, jako jo, vaše tak... židle jako úplně nějakým... Oni mají sundavací potah, já to když tak přeperu po tobě. A to funguje. Takže... Ale úplně vidím tu světlou sedačku, teda, jak si na ní lehne v tom naleštěném latexu někdo a ty tam budou jako ty masný fleky, to musí skvělý. Čím se to vlastně teda maže, aby se to lesklo? Jsou různý výrobky, jsou hodně drahý. Vlastně nejvíc se doporučuji věci na bázi silikonového oleje. Já můžu prozradit, a říkám to, kudy chodím, tudy prozrazuju tip, který jsem dostal před asi 10 lety a od té doby se ho držím, že koupit si leštidlo je jako fajn věc, ale hrozně drahá. Dostaneš malou takovou rozstřikováč prostě a za strašný prachy. Nebo taky můžeš jít do nějakého hobby obchodu a pořídit si tam prostě litr silikonového oleje za zlomek ceny a máš jako na 3-4 roky vystaráno prostě. Stačí jako viskozita zvolit jako správnou, já myslím, že to je kolem 80 a jsi jako úplně za vodu. No tak počkejte, já jsem asi teď tady za nezdělance silikonový olej v hobby marketu, to buduje, to je olej do motoru, ne? Není to olej do motoru, co já jsem v hobby marketu viděl, tak byl v kategorii na výrobu domácích parfémů, že nějak asi sosají nějaký aroma z nějakých kytek a potom to můžeš použít, hele, nevím, parfémy nedělám, nicméně byl jsem velmi překvapen cenou a koupil jsem si na pár let jako zásobu. Ale aby člověk třeba po něm neměl vyrážku, nebo tak? Ne. Ono vlastně... Silikonový olej, hobby marketu. Jo. Vím, že jsou jako různý viskozity, ta 80, nevím kolik, co je to jako jednotek, ale je to 80 a... To je to, tak se zeptáme nějakého chemika. Prosím vás, kdyby někdo viděl, jakože nějaký chemik nás poslouchá, tak nám prosím vás napište pod epizodu nebo mě do e-mailu, co to vlastně je ta viskozita, když máme viskozitu silikonového oleje 80, tak ať to tady můžeme pak odborně upřesnit, protože tady jsme trošičku na tenkým ledu, ale každopádně, až půjdete do hobby marketu, že potřebujete silikonový olej na latex, na svůj domácí obleček nebo party obleček, tak viskozitu 80 teda doporučuje Vojta, je to abych tak. To shrnul. Skvělý. Kdy jsi se s tím poprvé setkal, nebo kdy jsi na to přišel, že vlastně jako latex? Je ti 35, asi už se to baví nějaký rok. Nějakou chvíli. Ale... Tak jestli třeba jako v pubertě si na něco koukal někde na internetu, nebo jak to vlastně probíhalo tvý první setkání s latexem, pamatuješ si to? Ne. To je, je to jako hodně dávný, ale prostě fetiš se vytváří jako z nějakých dětských zážitků, z nějaký, jako dětství, z nějakých jako fascinací něčím. Jo, to je prostě jako známá věc. Takže jsi v tom běhala maminka už? To ne. Ale já vím, jako, že to vycházelo vlastně z toho, že se mi líbily jako superhrdinové. Líbily se mi prostě... Já vím, že mě velmi, velmi zaujal film Ztracení ve vesmíru, kde tam měli takové vesmírné obleky. Byl tam Joey z Přátel, tam hrál. A Joey z Přátel v tom vesmírném obleku jsem si říkal, Joey to nějak sluší, to je jako nějaký zajímavý. A pak začaly jako být takový ty první Marvelovky, ještě ne ty jako nejlepší. A tam začaly se objevovat takový ty jako fantastický čtyřky a já si říkal, to je dobrý docela. A pak Matrix, že jo, přišel, to nevypadá vůbec zlé, že jo. A Matrix je prostě... Podle mě to jako probudilo jako netradiční touhy ve spoustě lidech, pro ty Vachovský to bylo vlastně jako zosobnění nějakých jako sexuálních jako fetišů taky, takže čím víc filmů, tím víc kinky to bylo prostě. Ale jako lidi na to koukali, to je zajímavý prostě a já jsem asi na tom byl asi dost podobně. Takže možná z tohohle, z toho. A co byl vlastně tvůj první kus, co jsi spořídil? Nebo jak probíhá? Já tak trochu tuším a předpokládám, že tvůj latexový šedník možná bude větší jak ten civilní, když tak řeknu. Hele ne, já se to snažím se to držet na nějaký jako únosný míře. Ono
vlastně latex něco stojí, stejně jako jakýkoliv fetiš, je to vlastně jako luxus trochu a ty výrobci o tom moc dobře vědí, tudíž kdyby si někdo chtěl dobře vydělat, tak může se naučit, jak stříhat a lepit latex a myslím si, že jako na mizině nebude, naopak myslím, že bude mít vystaráno velmi dobře. A je jako o to velký zájem, takže těch značek není tolik, tudíž jako jakmile někdo začne dělat, hodně se to může rozkřiknout a člověk může dělat prostě... Může zdražovat jako může, a že? Půl roku dodací lhuty. Takže jako moje první, jako já kdy to bylo, ale to bylo víc než 10 let určitě. Mm-hmm. Teďko na mě vyskočila nějaká vzpomínka, 9 let zpátky jsem byl v Berlíně a to už jsem měl něco, takže to mohlo být určitě jako před dávnou dobou. Byl jsem v Anglii s kamarádem a mě to jako zajímalo, tak jsme vyrazili do obchodu. V Londýně mají dva, nebo měli dva. Jeden se jmenoval Regulation, ten se ještě jmenuje Regulation. Druhý se jmenoval Expectation, ten už není, myslím. A myslím, že právě v tom Expectation jsem si jako pořídil svůj první gumový oblek. Nic jsem nevěděl o tom, jak velký si to mám jako pořídit. A zpětně ani nevím, kde jsem na to měl prachy. Jo. Ale měl jsem. A pořídil jsem si takový černo-žlutý surfsuit, což terminus technicus, to je prostě jakoby tělový oblek, který má kraťasy a nemývá ramena. Takže v podstatě něco, jako co nosím, co mám teď, nebo možná má jako nějaké rukávky, to už si teď nevybavuju. Ale jako je to vlastně střihem něco jako krátký neopren, když lidi jezdí na prtně nebo něco. A to jsem si koupil hodně těsný. Protože jsem si myslel, že to má být těsný, ale nevěděl jsem, teď už vím, že to bylo příliš těsný. A byl jsem z toho poněkud nešťastný, jak těsný to bylo, jak nepříjemný vlastně mi to celý bylo a myslel jsem si, že vlastně nakonec mě ta guma asi nebaví a že mě baví něco jiného. Aha. Jak se to projevuje, když je to jako moc těsný, že se v tom člověk blbě hejbe, nebo ho to škrtí, nebo se v tom nedá dýchat, nebo jak si to mám představit? Ale, mě je teda těsný lecos z toho civilního oblečení, ale to je zase jiný příběh. Jak jsem říkal, prostě mít na sobě jako latex je jako když někdo objímá všude, no. Tak mít na sobě jako těsný latex je jako když je někdo škrtí po celém těle, jo. Takže to není moc prima. Není to prima při pohybu, prostě to různě tahá, teď samozřejmě ta věc je drahá, to jako leze do tisíců, tudíž poslední věc, co chceš, je ohnout se, aby to ti to někde jako prasklo a takovýhle věci a řešit jako výměnu nebo opravu a takovýhle věci, takže jako není to pohodlný mít na sobě příliš těsnou a naopak vlastně ani příliš volnou. Že prostě jako tričko, když je ti jako oversized, tak máš oversized tričko. Když máš na sobě jako gumu, která ti nepadne, tak to všichni vidí. Takže to pak dělá nějaké asi varhánky nebo vlnky a vlastně to vypadá blbě. No, nebo odsává ti to jako od těla. A možná je to, co se jako ti líbí, nebo jako někomu se to líbí. Nešejmuju. Vím, že mně se to jako nelíbí a já tohle bych nechtěl nosit, takže já jsem ho později vyměnil. Za větší. Přebyl moc. Vyměnil jsem ho za... A teď jsme teda asi uhodili na nějakou vtipnou akci. No, vyměnil jsem ho za přenosný reprák. Ale výborně. Mám ho dosud a je skvělý. Ten reprák je výborně. Reprák je skvělý. No, jako, byl to nějaký náštěvník z Ameriky, setkali jsme se a on potom jako, že by si tu gumu jako pořídil, ale že vlastně jako neví, jestli to, a já jsem mu, že ho přinesl tuhle, ať si to vyzkouší a on jako, jestli bych mu je prodal a řekl, že to asi ne, ale jako, co by mě za ní jako nabídl a podíval se po té místnosti toho hotelu a tam prostě ten reprák, tak jako, tak se jsem reprák. A to byl jeho nebo hotelový? No, to byla velmi levně nakoupil. Ne, byl to jeho reprák a je v pohodě, reprák je skvělý. Je z nejlepších repráků, co má, no. Je jako baterka už není nic moc, ale když se nabije, tak 3 hodiny raje. Tak je to zven skvělý. Asi tolik neobjímá jak ten latex, ale zase tolik nečkrtí. Kolik máš teda vlastně těch latexových oblečků doma? No, teď
Koncem, začátkem příštího měsíce mi přijdu další, ne koncem příštího měsíce mi přijdu další, to jsem se trochu plácl přes kapsu a vyzkoušel jsem nějaké věci, do kterých bych normálně nešel, takže bez nich a ty, které jsou ještě nositelní, protože dva jsou poškozený a ty asi budu vyhazovat nebo prodávat, to se ještě rozhodnu, takže mám jeden, dva, tři, mám jedny kalhoty, mám jedny legíny, mám jedny kraťasy, mám jedny kratší kraťasy, jogstrap, tričko bez rukávu, tričko s rukávem, bundoida, mám jeden catsuit. Catsuit je teda, aby jsme řekli posluchačům, jo, to je ten celotělový. Vlastně. Takže dlouhý rukáv. Jo, dlouhý rukáv. Až na kotníky. Jsou i jako verze, nebo varianty, kdy to má na sebe přidělané rukavice a ponožky, nebo třeba kuklu. To já jsem slyšel jenom hororový případy, kdy jako ti vlastně třeba, jak ti teče pot, a zase zachytává se v těch rukavicích, tak to jako ti tam dělává jako nějaký nepříjemný pocity třeba. Pak, nebo ta guma, máš moc velký palec a guma ti ho jako stahuje a prostě po dvou hodinách ty lidi prostě si jako ušmikávají ty rukavice. No, ne, ty rukavice prostě jako z těch ruk, aby jako nebyly v bolesti. Takže já nedoporučuju, ale vím, že prostě jako spousta lidí má tu fantazii toho úplně zamknutí, třeba i na zámek a tak, jako uzavření a myslím si, že to je super, ale jako bacha na to, ty hororové příběhy o tom, že si teda někdo jako připlatí za to, aby ty ponožky tam byly předělaný a potom mu to tak jako mačká prst na noze, že prostě to musí, no to sundá, ostřihne, protože to nesundáš, takže já radím si kupovat separátně. Takže nějaký tyhle věci mám. A bez ponožek ty se koupí zvlášť teda. Tak, já, to je okay. Tak. Pak mám ponožky prstový, ty mám moc rád, ty jsou jako fakt zábavný. Měl jsem rukavice, ale ty tam mi prasklo na tom palci, no, měl jsem moc velký. Jenom se natahoval a to se občas stane. Jasně. A mám dojem, že to je tak všechno. Mm-hmm. No a teď mi přijde ještě jeden catsuit. A ještě něco jsem si... Jo, počát, ne, pak mám ještě druhý catsuit vlastně. který má dlouhý rukáv. Já jsem chtěl něco vyzkoušet s dlouhýma rukávama a krátkýma nohávama. Že to je takový jako netradiční. A chtěl jsem, aby to bylo jako, jako zábavný, tak jsem si to pořídil v barvách Twistru, té zmrzliny. Takže tam takže to je jaký zeleno. Je tam růžová, zelená a modrá. A je to jako velmi takový společenský oblek, zábavný. To určitě bude ta fotka pod epizodou, že jo? Pošleš nám ji. Možná. Možná. A já myslím, že ho přemluvím, takže já myslím, že to dopadne. Čekujte web. Čekujte bude web. Bude tam Twister. Vojta Twister. A to je zábavný oblek, ten jsem si jako pořídil z legrace. A vyzkoušel jsem na něm jako zapínání jiný, který normálně jsem neměl. Zapínání přes ramena, kdy jako ten zip máš vlastně zhruba z poloviny paže až ke krku. Ať máš to s obou stran. To je jako jeden z typů, jak se jako může člověk do toho catsuitu zavřít. A já jsem to nikdy neměl, bylo to jako doporučený, že to je jako fajn, tak jsem to vyzkoušel a už to nechci. A když zvednu ruce, tak mi to tady dělá takový ramena jako osmdesátková power zpěvačka, nějaká Tina Turner nebo něco takového. A standardně teda ten zip je vepředu nebo vzadu? Ale těžko říct. Ty neopreny třeba na potápění nebo to a ty mývají většinou jako vzadu a má to takový ten špagát, aby se člověk pohradil sám. I my, co nedáme ruku za záda, že jo? A tak podobně. Hele, záleží jako vlastně několik způsobů, jo? Může to být ze zadu, to většinou ti někdo s tím pomáhá, může to být ze předu. Problém je, protože máš takhle vepředu prostě ten zip, to možná není to, co chceš. Moje oblíbený vstup je vlastně jako přes krk, kdy se jako ještě jednou vrstvou opevní ten krční otvor a ty vlastně ho roztáhneš a vlezeš do něj jako do takový velký podkolenky. Je to jako
nedůstojný, je to jako komický, jako nikdo v tom nikdo při tom nevypadá dobře. Pod epizodu? Určitě ne. Dobře, tak tohle vypadá to dobře, když je to na člověku, ale jako proces dostávat se do toho a přes ty boky, že jo, dát se, že jo, do toho krčního otvoru, tak guma je natahovací. Jako, když no je natahovací, to ale musí se to jako lepit, ne? Musí to jako, že to neklouže, nebo? Ne, tak ji máš, jo, naolejovanou. Aha. To právě, jako, nebo taky prostě je guma, která je chemicky ošetřená chlorem, myslím, nebo něčím odvozeným od chloru. Chlorinovaná se tomu říká, no, chlorinated. No, chlorinated. A to potom jí jako uzavírá pory, což znamená, že ona se vlastně na tebe jako nezadrhává, nelepí, ale taky tolik jako nesvítí, nebo neleskne se. Je třeba jako hodně leštit a nikdy nebude taková jako neošetřená guma. To jsem taky jednou měl takovýhle tričko a ono, ta chlorinace taky ho trochu, jak se to říká, jako že... Jako naruší? No. Že jako, to méně vydrží třeba. Že to méně vydrží, jo. No. Mm-hmm. A, ale jako jsou lidi, kteří na to nedají dopustit, protože potom už není žádný jako šílený tahání, soukání se do něčeho nebo mazání se. Třeba můj kámoš, ten se vždycky namaže gelem na vodní bázi, jako normálním lubrikantem, a pak prostě šup a jede a pochvaluje si, jak se to potom jako smíchá s tím potem a člověk v tom hezky klouže. Musím říct, že to je taky hezký pocit, ale rozhodně je to něco jiného, než prostě ten chlorinovaný, který je takový hezký, jemný, téměř jako neoprén. Ale zase, hele, je to šílený, že? Protože jako podobně s kůží je to jako extrémně drahý fetiš. Jo? Jako nejlevnější fetiše jsou prostě ty, kdy můžeš nosit třeba džíny a líbí se ti, jak vypadají, když jsou namočený, jo? Nebo jako namočený oblečení, to je jako fetiš, který je nejlevnější, protože za sebe vezmeš cokoliv, sprchuješ se, naskočíš do bazénu a je to. Jo? A potom jsou ty, jako, kdy potřebuješ mít něco jako speciálního na to a ty lidi, co to vyrábí, to moc dobře vědí. Takže si to nechají zaplatit. No, ale pojďme teda, jestli můžu trošku konkrétně ti tady přitlačím s tou cenou, co stojí třeba takový catsuit? Ať jako víme, protože tady je plno lidí, kteří to určitě poslouchá poprvé, slyší latex poprvé, catsuit, a zopakuju, to je ten celovobleček, lepší teda bez rukavic a bez ponožek, to už jsme se dozvěděli. A co to tak může stát? Stojí to jako 5 000 korun nebo 20 000 korun nebo? No, třeba no. Takže to může být i takhle jako. Může to být jako 5 000, může to být 2 000, může to být 20 000. Mm-hmm. Je to jako, záleží na tom, jakou kvalitu chceš. Jaký zpracování značka. Ano. Jsou značky, které mají jako reputaci lepší, třeba i designem, protože jako spousta lidí to má, ten latex mají jako spojený s něčím, co vidí třeba ve filmu. Jo? A v těch filmech ten latex má většinou spojen to s nějakou BDSM komunitou, má to na sobě nějaký otrok třeba, nebo nějaká prostě živoucí návitek. A to většinou je černý. Jo? Ta černá je prostě, nikoho neurazí, většina gumy je jako černá, ale je spousta jako dalších barev. Ono jako barvit gumu zase není tak těžký, zjevně, protože jako můžeš si pořídit prostě metalickou červenou, průhlednou zelenou, průhlednou modrou, jsou jako nějaký způsoby, jak je jako texturovat, nevím, jestli si to jako laserem třeba vypaluje trochu, jako mikro nějaký věci, že to vypadá, že to má na sobě třeba hexagony, že to téměř vypadá jako něco, co by měl nějaký superhrdina nebo tak, nebo případně puntíky, že to vypadá téměř jako takový ty skinheadský plísňáky, jo? Že prostě všechny tyhle věci se dělají. No samozřejmě to se nějakým způsobem reflektuje do té ceny. Pak samozřejmě někteří lidi rádi tou gumou něco jako imitují, nějaký styl, takže ten základ, jak jsem říkal, je to ten otrok, ten gimp se tomu říká, a teďkon jako jdu jako hodně do té BDSM komunity, se kterou je to samozřejmě spjatý, ale ne výlučně. Gimp je prostě jako člověk bez nějaký osobnosti, je úplně zavřený v tom latexu, má masku, gumu, nebo kuklu, prostě jako není považován
té situaci za člověka. Takže nějaká jako objektifikace té osoby? Určitě, určitě to jako takový... člověka z nějaký, ta guma jako nějakým způsobem prostě z, od osobní, od jo. identifikuje nějakým způsobem, aha, jo. Takže nějaká anonymizace. Tak, a tyhle lidi jsou většinou jako jdou do té černé vyloženě. Pak jsou jako lidi, kteří se líbí ten skinheadský look, to znamená prostě jako těsný džíny, nějaký polo tričko, dejme tomu nějaký kšandy, ty už mají radši, když ty kšandy má nějakou barvu, když to polo tričko má nějaký jako barevnej ten jako límeček a takovýhle věci. A pak jsou lidi, pro který, kterým se třeba líbí zase jako nějaká, jak se zmiňuji opět, jako superhrdinové, takže je prostě možný na internetu si pořídit Supermanův oblek jenom prostě z gumy. Prostě, Supermana? No jasně. No tak já už mám vybráno. Já si vezmu Supermana, jenom nevím, aby se mi ty buchtičky na břichu trochu nerostaly teda přes mý břicho, ale třeba to nějak vyřešíme. Jo, a právě, že třeba jako pořídit si šortky může tě stát a třeba 2000, kolem 2000 to bude, možná víc, jo, ale ne o moc. Asi záleží zase, kde to budeš kupovat. Jo? Když si chceš pořídit catsuit a chceš, aby ti jako vydržel, chceš to vzít z nějaký jako značky, která je etablovaná, třeba Black Style, to je berlínská značka, tady hodně do té jako černé gumy, ale jako mají nějaký barvy u sebe, tak tam to může stát třeba 10 000, pokud jako ty šortky. Ne, ten kecu, sorry. Už jsem se úplně vyděsil, že šortky za desítku, a ty jo, no dobře. No a potom, jestli chceš mít právě třeba toho Supermana, tak to ti asi někdo udělá na míru, tudíž ještě tam se asi bude počítat s nějakým naměřením, aby to bylo přesně na míru, aby ti to fakt pěkně sedělo. Hele, já jsem hrál Pokémon Go, je tam Team Rocket, něco tam jako padouši, ten oblek vypadá hezky. Máš ho? Nemám. Jsem si řekl, kolik by to stálo na výrobu a řekli mi, že by to stálo tak 20 tisíc. A já jsem řekl, tak děkuju. Budu já ušetřit. A no, napíš, okay. Zase jako, že potom na tom, jak moc člověk to chce. Že? No, takže tak. Pak samozřejmě jsou třeba čínský značky. Těch je několik. Vím, že tam bylo nějaký drama. Ale nějak se jako rozkmotřila nějaká značka mezi americkou a čínskou pobočkou a pak se rozpadly, teď jedna se jmenuje nějak, jedna se jmenuje onak. A tam ty ceny jsou mnohem příznivější. A tam zase asi musím hrozný problém s těmi velikostmi, když si někdo objednával jakýkoliv oblečení nebo druhý takovýhle věci z nějakého, že jo, co já vím, Alibaba, AliExpress a podobné věci, tak já sám jsem si objednal tenkrát, už ani nevím, co to bylo, objednal jsem si asi 6XL a ono to bylo tak na mýho Tomáše, ne na mě, takže nevím, jestli jsem musel objednat 200XL nebo... Hele, to je dost triky, ne? To možná lepší si připlatit a koupit si to tady někde v Evropě. Já bych z AliExpressu nekupoval kvůli tomu, co říkáš, to je prostě jako obchod pro převážně čínskýho jako zákazníka, tudíž ty velikosti tam jsou jako čínský. Ale třeba jako, jak oni se jmenují, King Projects. Promála se. King Projects je prostě čínská značka, která na rozdíl od evropských značek, třeba výroba nějaký objednaný věci a doručení trvá půl roku. Že to je jako úplně nesmyslný. Jo, to takhle normálně netrvá nic. Ale dejme tomu, mají spoustu objednávek, možná jim to skutečně tak dlouho trvá. Jedna jejich výhoda je, že jsou super levný. Že tam prostě ten catsuit, ten celotělový oblek, pořídíš třeba za dvojku, za trojku. To je jako, to je bezkonkurenční. Takže na Vánoce objednáš už teď. No, jako jo, kdyby někdo chtěl. Ale jako zase je třeba počítat s tím, že ta kvalita třeba toho lepení není tak dobrá jako u jiných značek. A já jsem si třeba právě ten růžovej, jak možná je tady jako pod videem nebo pod podcastem nebo někde, tak ten jsem si právě objednal tam, protože jako nechtěl jsem do toho dát tolik peněz, chtěl jsem jako něco pro zábavu, hele, a jestli mi to rupne po té, co to budu mít na sobě po pátý, tak mě to asi nebude vadit, jako kdybych si to pořídil něco takového a stalo mě to jako pětkrát víc. No, takže já třeba mám, jako v Merku právě jsem měl nějaký celotělovej, ten jsem si pořídil
takový, je moc pěkný, vynikající, moc se mi to povedlo vybrat. Jo, že má takhle jako průhlednou modrou ve předku těla a na rukou, že to jako chlupy v tom dobře vypadají taky, když jsou spocení, tak oni to dělá takový hezký jako, jako texturu. Taky vzor, potřeba asi fotku. To totiž posluchači si podle mě nemůžou umět představit, protože ani já si celou dobu intenzivně přemýšlím, jak můžou vypadat spocený chlupy pod průhledným modrým latexem. Teď mi to neukazuje, ale tu fotku budem potřebovat. Je to jako hezké. Ale nebyl jsem si úplně jistý, takže to jsem si, jestli jako třeba modrá mi bude slušet takovýhle věci, protože tak. Takže tam jsem si objednal z Číny. Na druhou stranu je tady jako nějaký takový wrestlerský singlet, což je vlastně takový dílko, který pokračuje, dejme tomu, do velmi krátkých kraťasů, jako kdybych měl popsat ten střih. Jasně. Je to jeden jako kus. Z britské značky Invincible Rubber a ten stojí 6,5. To je sakra investice. To jsou taky boxerky se kšendama. No, má to jako ten jako cut na hrudníku nemá tak jako nízko, ten se mi tolik nelíbí, ale prostě jako, no, že prostě ten rozdíl cenový je šílený, ale třeba ten Invincible Rubber podle mě má jako zajímavý designy, protože třeba si hrajou s kombinováním barev v různých tvarech, má nějaký jako jak to popsat, no, prostě vlnivý. No, ne, to ne, právě že jako udělat něco, aby to mělo třeba jednu nohavici jedné barvy a nad tím jako druhé barvy je v podstatě jednoduchý, protože střihneš nohavici na letiště, hotovo. Ale jako, jakmile s tím někdo umí pracovat trochu víc, tak dokáže v těch střizích udělat jako módní prvky. Jo? Aha. A oni třeba ten Invincible Rubber dělá jako takový vlnový až téměř jako 3D spirály, které ti jdou třeba kolem nohy a já prostě si ani nedokážu představit, jak já bych tohle vnímal ve 2D prostoru, jak se tohle musí, jako, z čeho se to musí nastříhat nebo a slepit, aby to potom vypadalo tak a ještě to nějakým způsobem respektovalo, jak lidský těla mají nějaký boule a tak, to je fakt věda. Takže chápu, že jakmile děláš něco z takovýmhle jako designu a tak, tak to bude stát o něco víc. Já jim nechávám. Navíc mám s nimi velmi dobré zkušenosti, jakože Invincible Rubber, co od nich mám, tak je jako pěkný a drží mi to. Ale zase slyšel jsem, že jiným to nedrží. Tak to asi mám nějaký zkušenosti. Které je tvůj nejoblíbenější, nám ještě řekni? Jako gumový kousek? Ne, jako gumový kousek. Nebo to, co máš v šatníku. Co je tvůj nejoblíbenější, teda latexový outfit? Tohle kombo je jedno z mých asi nejoblíbenějších. Uh-huh. A to, co mám na sobě, to je prostě červená nějaká kombinace. A pak mám ještě jeden, který je takovej černo-oranžovej a ten je poměrně skandální, nemá rozkrok, ten je jakoby vystřihnutý a je vystřihnutý i ze zadu a pod ním mám jako gumový jogstrap stejný barevný kombinace, tudíž je to jako samozřejmě outfit, vypadá to skvěle a je to takové jako, není to úplně jako sociální prvek, který by si člověk vzal do té hospody. No, nebo třeba ven, nebo tak něco, nebo jako šel s tím pařit třeba do Termixu, nebo tak, že to jako, to by mě tam asi neměli úplně rádi. A to chodíš třeba v Praze v latexu jako venku? Venku ne. Mm-hmm. Jsou nějaký lidi, vím o nějakých Praženech, kteří jako rádi provokujou a dělají si ty fotky na ty sociální média, jak někde na Letný jsou v gumě a tak. A myslím si, že to je super. Já tohle necítím, ale jako, už se stalo, že prostě jsem byl v, dejme tomu, mainstreamovém klubu, oblečený v gumě a jako šlo to, no. Třeba po srazu. Nějaký jako diskotéce nebo tak. No, jako v Termixu třeba po srazu, nebo prostě jsme s kámošem jenom prostě táhli barama a skončili jsme tam a prostě zrovna jsem prostě byl v drzé náladě a měl jsem latexové triko, takže tak, no, tak to bylo. Why not? No. Ale jako vlastně ty reakce od lidí vlastně v Čechách
úplně nejsou, že mám dojem, že Češi jsou takový, jako že když vidíš něco divného, tak dělej, že to nevidíš, takže aha, jako vlastně jsem se nesetkal nikdy jako... Ani pozitivní, ani negativní reakce většinou. V podstatě ne, ale jako v zahraničí to je něco jiného, tam ty lidi jsou takový, jako řekl bych v tomhle ohledu drzejší a ptají se, a jaký to je, a můžu si šáhnout takovýhle věci, ale nechci to paušalizovat samozřejmě, že i nějaký Češi si chtějí šáhnout. Dobře, to radši nemůžu rozebírat, proč si chtějí šáhnout. Ale asi si to umím představit. Czech Rubberman, co to je za organizaci nebo skupinu? Pojď nám to nějak přiblížit. Czech Rubberman je skupina lidí, kteří mužů, kteří mají jako rádi latex, mají, jako je to jejich fetiš, a mají zájem o to se třeba scházet nebo potkat nějaký další lidi z různých důvodů prostě. Já jsem viděl totiž, že tenhle koncept prostě budování komunity funguje v zahraničí. A viděl jsem a díky prostě sociálním sítím je to velmi jednoduché na ty lidi narazit. V západní Evropě v podstatě mi přijde, že jakoby každý město mělo vlastní komunitu a konče zelenou Evropou, zelenou železnou oponou, zelenou Evropou taky, ale železnou oponou, tam to jako přechází do těch jako národních celků. Takže viděl jsem, že prostě to jako ve světě existuje a že mě to tady chybělo. Takže jsem si řekl prostě tak, víš co, když to postavíš, tak oni přijdou. Takže jsi to založil? Tak jsem to založil, no. Jak je to dlouho? Nebo jak dlouho to existuje, ta skupina? To jsem se měl připravit asi dopředu. Tak jenom odhadem. Ale bude to třeba 6 let, 5 let, tak nějak, jo. A snad nekecám. Možná je to méně než 5 let. Ale jako někde jako takhle to bude. Poté, co jsem teda si říkal, že by bylo dobrý tady jako mít nějakou komunitu lidí, kteří by se chtěli scházet, protože ona tady jako historicky tady byly. Je tady jako skupina Pláštěnky, myslím, CZ, ta je, myslím, víc heterácká, nebo možná exkluzivně. Pak tady byla Koženáci, kteří vlastně pod sebou měli jakoby i lidi, co mají rádi gumu. Co já tak vím, tak tam to se nějakým způsobem jako rozpadlo historicky před lety kvůli různým důvodům a nic jako novýho nevzniklo a byly tady nějaké pokusy udělat prostě nějakou třeba evropskou party, že by jako byli pozvaný lidi z zahraničí a bylo by to jako fetish open a takovýhle věci. A to se jako nějakým způsobem jako udělalo jednou a třeba to jako už na to nikdo nenavázal a mně to přišla škoda, protože Praha a Česká republika má takovou tu nevýhodu, že je blízko všude jinde. Jo? Že hodně kluků, kdo má gumu, tak jako vlastně v Praze nic nechtějí dělat, v České republice nic nechtějí dělat, protože víš co, pojedeš do Berlína, máš to 3 hodiny. Jseš z Brna, pojedeš do Vídně, máš to 1.5 hodiny. Jo? Pojedeš kamkoliv, prostě do Mnichova, dokonce i v Polsku něco se děje. Jo, takže jako spousta lidí to vlastně měla tak, že jako gumu sice mají, ale nosí ji v zahraničí, protože ta anonymita, ta jako... Jasně, že tady se nebudou s tím úplně ukazovat, navíc čem ještě... Ještě toho člověka potkáš na e-boys znovu a bude se tě jako chtít na něco zeptat, nebo Gay Romeo, nebo já nevím, prostě. Tam to hodně jako docela frčelo. No, takže založil jsem na Facebooku skupinu Czech Rubberman. Je to prostě zavřená skupina, aby to zájemcům poskytovalo nějaké soukromí, protože ne všichni chtějí samozřejmě být okamžitě identifikováni jako a ten člověk uchyl na si gumu. Jo, takže... on má latexový tričko, takže vlastně to je úplně strašně špatně, měli bychom ho vyloučit ze společnosti, ukázat si na něj, informovat všechny okolo, že je to úchylák a samozřejmě to zkázat k němu do práce, předem to bude zajímat. No, jako tak, takže prostě ta skupina je uzavřená a jsem tam admin, prostě kdo chce přijít, musí zodpovědět 3 otázky, jestli je zodpoví nějakým rozumným způsobem, já ho tam pustím, prostě jestli ne, tak jako good luck. Ale bez nás. Try again later. Ne, jako já si myslím, že ty otázky nejsou nějak zlý, prostě chci vědět, jestli někoho z té skupiny znají,
Jestli mají profil na jiných jako sociálních sítích, jestli je jako možný toho člověka čeknout, jestli jako nocí gumu, nebo jestli je to jenom čumil, nebo tak. Protože právě těch čumilů prostě já bych tam chtěl mít co nejmíň, protože mi přijdou, že jsou taky kontraproduktivní, že vynášejí ty fotky, které tam lidi vlastně dávají třeba v dobré víře s tím, že jako vlastně je to uzavřená skupina a najednou potom začnou kroužit po Twitteru pod nějakým anonymním účtem a co když je někdo najde na Twitteru a víš co, jako že... Skáka ochrana soukromí. Je to tak, no. Tak, takže tohle já bych... Tohle... To není žádoucí. Tak, je to je prostě jako velmi rudimentární nějaká ochrana, kterou jako nějaká zkouška prostě, jestli ty lidi jsou skuteční. A pak jsou jako i možnost se tam nějakým způsobem jako socializovat, postnout fotku, jak ti to sluší, co si dělá v neděli, s kým se viděl. No samozřejmě, jako fotku v džínách a tričku nechci vidět. A, dobře, OK. Takže jako lidi tam jako se ukazujou, ne všichni, je tam, mám dojem, že je tam hodně lidí, kteří jako třeba jako fakt mají zájem, ale jako tu gumu nemají, což já tomu rozumím, guma je drahá prostě a tak. Nebo a jsou tam jenom jako ty, co lajkujou. Je tam jako nějaký core, který se tam angažuje. A pak je to samozřejmě každý měsíc, zatím to vychází, máme jako sraz. Ano. Dříve jsme měli srazy ve Flirtu v Praze. Teďkon děláme srazy společně s Medvědy. S Medvědi mají party Bigger, která se odehrává v klubu Heaven, který je u Karlova náměstí. A my tam jsme s nima, společně děláme tomu klubu jako hezká čísla jako návštěvníků, kteří tam rádi se něčeho napijou a budou mít hezký večer, takže jako to funguje hezky. A tam jako může přijít kdokoliv. Medvěd, nemedvěd, člověk v gumě, člověk v kůži, člověk prostě v likře. Může tam přijít i v džínech, třeba v tričku. Ale jako může. Jako poznat. Je to možné. Jo, nediskriminujem, ale já bych chtěl prostě, aby ty lidi přišli v něčem, čím si se líbí a co se jim jako líbí. Jo, protože kam jinám prostě, jo, aspoň sem je tam prostě možnost se převlíknout, tam šatna, že jo, je to všechno úplně v pohodě. Okay. A myslím si, že to je jako bezpečné místo, kde člověk může se jako vyjádřit, jo, nebo třeba představit, ukázat se v něčem novém a tak. Jasně, pochlubit se, to mi přišlo po půl roce z Číny, no. A tady budu psát Ježíškovi. Výborně, takže když já to jsem měl připravenou otázku, co organizujete, takže je to vlastně to každý měsíc to setkání, chápu to dobře, no, organizuje se ještě něco dalšího, třeba ta mezinárodní party, nebo plánuje se něco takového? Hele, ten, chtěl bych, To chtěl bych, ty plány jsou jako ve fázi, že bych chtěl něco zorganizovat. Ta věc, která se pravděpodobně povede nejdřív, bude pub crawl. Moment, co je pub crawl? Je, že prostě obrážíš bary. Jo, je to prostě cesta skrz město z hospody do hospody. A co jsem si tak všiml, tak jako je docela populární v Německu jako mít gumový pub crawl, že se člověk jako v každý hospodě prostě zůstane hodinu a posouvá se nějakým směrem. Ty zastávky jsou samozřejmě dopředu domluvený. A já už mám jako v hlavě nějaký dvě potenciální trasy, kterými by to šlo udělat. Nicméně je to taková věc, že bychom jako to, je třeba jako najít ten správný datum, to mě trochu kazí plány, protože by to mělo být v květnu asi nejlíp a to už je na to moc pozdě to zorganizovat, ale třeba se nějak kousneme a ještě to uděláme. A proč zrovna v květnu? Aby nebylo moc vedro nebo moc zima? To je, je to přesně tak, ale na té gumě je to, že ona je jako neizoluje. Tudíž, když je zima, tak je ti v ní zima, když je vedro, tak je ti v ní vedro. Jo? Takže nejlepší je, když je tak akorát a nevím, jestli jsi viděl film Slečna Drsňák. Neviděl, bohužel. To je škoda. To je film o volbě Miss Ameriky a jedný holky se tam zeptají, jestli by mohla popsat svůj perfect date. Jo? Ano.
A ona je tak nevinná, že místo jako perfektního rande si to jako vyloží jako perfektní den a řekne, že to je 25. dubna. Vidíš přesně, protože... Na narozeniny. Fakt? No vidíš, je to perfektní den, protože není ani příliš teplo, ani příliš zima a vystačí si jenom s lehkou bundou. Takže to je přesně jako tohle je ten to je nejlepší moment jako v tom roce, kdyby se tahle věc měla udát. Pro ty neangličtináře tak date je vlastně jako rande třeba, že jo, a podobně. Ale taky datum. Ale taky datum, takže v tom spočívá ten vtip, co anglicky neumí a já když vlastně znám své znalosti angličtiny, tak to tady radši tak takhle upřesním. Chtěl bych udělat ten pub crawl, plus samozřejmě během Prideu máme mimořádně jakoby, ten sraz a ten Prideovej pátek. Opět jsme medvědy, opět v tom hevnu, že to není jako nic velmi speciálního, ale jako, je to takový jako jiný. Minulý rok ten klub byl úplně plný lidí, prostě z ulice, bylo to perfektní a my to, že v týku měla medvědi tam prostě jako ve slipech a bez slipu a tak, takové věci. Že to byla jako hezká divočina tam. Odvážné takové. Odvážné. Družíte se nějak se zahraničníma takovýhlema skupiníma teda? Říkal si Berlín, Vídeň, že tam to jako asi frčí. Máte nějaký jako konexe, vztahy? No ono, bez nich to nejde vlastně. Jasně, buď jako hraješ jako sám za sebe a jsi prostě jako náštěvník nějakých událostí, ale vlastně já jako náštěvník událostí jsem velmi brzy začal poznávat ty stejný lidi, co chodí na ty různý události v zahraničích. Navázali jsme nějaký kontakty, ty lidi většinou prostě jsou zapojený do nějaký té komunity, tudíž znám lidi, co v Kolíně nad Rýnem dělají prostě gumovej, a ten je velmi populární, zrovna Kolín nad Rýnem, jo, ale prostě ten je obří, jak je to asi blízko toho Frankfurtu, nebo já nevím, myslím, že to je blízko nějakého letiště, tak prostě jako se tam asi dostane hodně lidí, nebo že to je univerzitní město, nevím důvod, jejich akce jsou plný prostě. V Barceloně se dějou prostě nějaká gumová komunita, nebo takhle, každý město má nějakou gumovou komunitu a já znám nějaký lidi v gumových komunitách v různých městech, tak bych to shrnul. Nicméně, že bychom měli jako partnerství s něčím, jako mají města třeba, tak to ještě ne. Dobrý, ne. Ale možná je to dobrý nápad. Možná bychom mohli jako navázat nějaké partnerství s Míchovem nebo s Drážďanama, který jsou blízko, že jo. Tak proč ne? Tak oni by mohli být i nějaký takový to, vždycky se vyhlašuje, že jo, nějaký Mr. Bear, Mr. Leather, nebo jak to je. Jo, jo, a oni ty, asi oni taky ty medvědi jsou jako hodně angažovaný, víc než my gumáci a jezdí třeba na ty volby medvědů do zahraničí a tak, mají ten kalendář plný. A to já jim trochu jako závidím a bylo by asi hezký něco udělat takového. A jako jsou nějaký lidi, kteří mají jako zájem vlastně jezdit do zahraničí a my si to jako tak jako řekneme, co se kde děje, jaký ty eventy jsou jako dobrý a pak si jako říkám, jo, to bylo dobrý a to je jako, takový nic moc. Takže jako vlastně si spíš vyměňujeme ty informace. Kam teda je ta, no. Ale jako já mám své oblíbené události prostě který vždycky jako na začátku roku vím, kam já chci jet a, a pak se to nějakým způsobem plánuje. Někteří jsou jako 100%, že tam musím. To je třeba pro mě Manchester. Manchester má podle mě jako jednu z nejlepších komunit gumových a těch událostí, co se jako vůbec v Evropě děje. A samozřejmě Berlín, ten Manchester, ten je tenhle rok to bude někdy v polovině června. Takže to už má všechno zařízené. Pak je samozřejmě Berlín, ten bývá dvakrát ročně, jednou na Velikonoce a jednou na Folsom, což je takový jako festival BDSM fetiše a je to jako snad největší evropský festival tohoto druhu a odehrává se v jedné čtvrti na jedné ulici a je to jako kdo to neviděl, tak si to asi nedokáže ani představit. Je to šílený a je to jako super. Tak to, šílený, je to, super. To je na začátku je září a já doufám, že se mi podaří letět letos i do Barcelony, jak jsem zmiňoval už, protože Barcelona je takový jako rostoucí komunita, ty lidi tam jsou hrozně zapálený, mají jako dávají do toho jako spoustu srdce a spoustu píle. Trochu jim to závidím. A jako ty to mají na konci listopadu, což
je trochu už chladnějíc. No, tak tam ne. Ne, tam dobrý, jako v, tam dobrý. Takhle, jako v Barceloně, když je chladno, tak je zbožňu. To u nás jako mírně teplo. No my jsme tam byli třeba v prosinci navštívit kamarády, ne teda loni v prosinci, a už předloni. Mm-hmm. A 20. prosince jsme seděli na snídani u nich na terase. Bylo tam 20 stupňů. Mm-hmm. Já byl úplně nadšený. Takže já myslím, že na konci listopadu se v tom ještě budete pěkně potit. Ale, takže jo, a tyhle eventy jsou. Mnichov je blízko, teďkon prostě asi taky tam zavítám na nějakou mnichovskou party, podívat se na nějaký lidi, co znám. Prostě, takže tak event je plno a nechá se teda navštívit lecos. A když by někdo měl zájem třeba i z posluchačů, tak vlastně zkusit buď to teda do té skupiny, když by byl patřičně dostatečně velký nadšenec a ne čumil teda. V případě, že by byl čumil, jenom by ho něco zajímalo, tak určitě pod epizodu dáme nějaký kontakt, nějaký buď insta nebo jasně. E-mail nebo něco, aby když tak mohl zodpovědět nějaký dotazy, co by se týkaly téhle epizody nebo vůbec těch věcí kolem teda latexu gumy. To by bylo úplně, úplně super. No, ty jsi zmínil ten můj Instagram, který já jsem si zřídil vlastně, jako je odemčený, což je trochu jako odvážný. Ještě mě to jako nepotrestalo, ale prostě lidi z mýho prostě třeba z práce nebo tak, jako to se jim prostě propíše, zvlášť když třeba někdo z toho kolektivu je gay, tak to se jim to propíše ještě levněji, i snadněji, co to algoritmu, že jo? Tak. Zase jako tak. Z druhé strany, jestli tam na Instagram nemůže být nějak explicitní, to by tě zabanovali, no, takže tam můžeš být akorát tak slušně oblečený, maximálně v latexu. Jo, no, a jasně. Tak asi to není zase nic proti ničemu, ne? Nebo... Hele, máš ještě, jsem, ještě, nebo ne, máš... ještě jsem jako neměl vlastně negativní je. Reakci. Nicméně já jsem se založil přesně, aby tak jako byl jako vlastně viditelný, abych jako dokázal nějakým způsobem jako ukázat, hele, je to OK prostě, jestli tě to baví, takhle to jako vypadá na člověku, je to super, prostě DMs are open, prostě člověk mi může napsat, prostě můžeme se pobavit a jako jo, občas jako napíše někdo, kdo má jako zájem, ale překvapuje mě, kolik lidí vlastně a třeba mladých kluků má vlastně zájem, ale nechtějí být členem té komunity, jako nechtějí přijít na party, že to je pro ně asi jako už příliš odvážný, ale potkat se a něco takového jako pohrát si a takovýhle věci, tak to jako zase by bylo hezký. Možná, že mají možná jiný motivace ještě, nechci tady jako nějak tomu zotvírat, ale může tam být motivace úplně různý určitě. Jo, ale nicméně chtěl bych jako říct, že prostě překonej. Jestli ten člověk má jako zájem, tak ať jako překoná ten ostych, klidně ať přijde do toho hevnu. Já vím, že to je prostě věc, která se lehko říká pražákům a těžko se říká člověku z Ostravy, který to, asi to jen tak sem nepřijede. Ale jako zvu prostě, ať pak přijdou, prostě seznámí se. A... Napište Vojtovi, Vojta je sympatický, v klidu nekouše. Myslím si, že zkrátka vám odpoví a nebo vám řekne, kdy a jak v hevnu, nebo třeba vám něco poradí, takže kdo by měl zájem, tak já myslím, že to je určitě dobrá varianta. Mně se to jako líbilo, jak si říká, že si máš ten Instagram otevřený, že it's okay, tak mě tak jako napadlo, jak si teď pohrávám teď dneska s tou angličtinou, it's okay to be gay and it's okay to be gay in latex. No, to si píšete, takže okay. Takže anglické okénko z mé strany. Pomalu se chýlíme ke konci. Máš nějaký poselství, nějakou zprávu, něco, co jsme zapomněli, já se třeba zeptat, protože má příprava není bez jedna, anebo něco, co by si chtěla, aby skáka zaznělo? Když se ti dívám do přípravy, tak tam vidím jedno slovíčko, které nesnáším. Ježkovi zraky. A proč mi koukáš do přípravy? Teda? Protože prostě je tady přede mnou. A je to obleček. Jo. Já prostě úplně nesnáším slovo obleček. Je to jako... A vidíš, já ho nepoužil. Já to tady mám. Kolik máš doma latexových oblečků mám v přípravě? Ne, dobře, že jsem ho nepoužil. To je špatný slovo prostě. Protože to jako... To, jak je to zdrobnělina a jak je to jako obleček, vlastně to zní, jako by to bylo jako nějaký kostýmek hračka, nebo něco takového. Jo, a já to dost drsný. Tak. Ale jako třeba mě to jako trigruje, já to fakt nemám rád a jako opravdu lidi, ale zase jako víš co. Vojto, já ti tady dávám dobrou zprávu teď, pro ty, co nevidí to video, tak já jsem to právě škrtnul a nepíšu obleček. A kolik máš doma latexových věcí? Outfitu. Outfit, wow, krásný, tak jo. A druhá věc je, že ten fetiš prostě je pořád věc, která se sebou nese nějaký stud.
Mm-hmm. Jo? Jakože se máme stydět za to, že se nám líbí třeba latexový triko, myslíš? Nebo líbí no, se nám samozřejmě to, na to sobě? No, nemyslím, že jo? To je ne, jako, počkej, ten opak, myslím. Jaký to je ale, jako stud? To mě zajímá. Že prostě přirozeně jako lidi jsou nějakým způsobem vedený k tomu, aby jako nevyčnívali, mm-hmm. a když vyčníváš, tak bys neměl vyčnívat. Jo? To je prostě, tak funguje společnost. Zajímavá česká, chápu. No, nebo dobře, často, myslím, sorry, taková, no, tak ano. Funguje společnost, tečka. A spousta lidí to má, prostě jako ten vztah k fetiši je vlastně komplikovaný, že to je prostě věc, o který se nemluví, a ten, kdo to o tom mluví, tak je podivína. Jsou jako lidi, já poslední dobou myslím na tu paní z Prostřena, která se tam pozvala 4 že jo, neznámí lidi domů a na noční stolek u postele vyložila všechny svoje dilda. Jo? A s tím, že jak je hrozně otevřená, že vlastně se o tom chce bavit a tak, a ty lidi na ní koukali skrz prsty, protože je to mimoň, jo? Ale jasně, ta paní jako je mimoň. Ale to ani neznám, tenhle příklad. To je škoda. Ale jako vlastně jako ona šla proti tomu studu, jo? Ona mm-hmm. jako vzala něco, nějaký tabu a chtěla ho... Co? No, myslím blbě, si, že to jako nebylo dobře uchopený, ale jako víš, co jsi v televizi, potřebuješ jako zaujmout a producenti tě určitě budou v tomhle nějakým způsobem podporovat. Nicméně. A ten, jako ten fetiš je... spojený s nějakým studem, protože to je nějaká jako česky, že jsou to úchylky. Jo? A už takový ty věci mají na sobě nabalený nějaký negativní konotace. S tím asi jako lingvisticky nic neuděláme. Nejsou to třeba záliby, promiň, že ti to skáču. Podle mě by to šlo jako přeložit nebo jako fetiš, jako záliba. Fetiš je jako velmi uchylka. Specifická záliba, kdy sexualizuješ objekt. Jo? Mm-hmm. Sexualizuješ něco, co není sexuální. Tudíž mm-hmm. Může to být třeba fetiš na nohy. Prostě noha mm-hmm. jako tradičně není sexuální objekt, ale jako lidi, kterým se líbí nohy a prostě slečený bez ponožek a takhle, tak prostě ty mají fetiš na nohy. Ale jo, prostě pořád je to jako něco, za co by se ten člověk měl stydět, měl si to dělat prostě v nějaký posteli za zavřenými dveřmi a hlavně to nenosit ven. A já musím říct, že prostě být členem komunity a setkávat se s lidmi z hodně různých jako cest života, s různými pozadími, a teď nemyslím jenom s tvarem zadku, ale jako historii svého života, a který vlastně spojuje jenom to, že máme všichni rádi, když ten chlap mm-hmm. oblečený v gumě, tak mě to naučilo takový jistý empatii. Mm-hmm. Jo, že vlastně je to v nějakém smyslu osvobozující mm-hmm. od toho, kdy se na někoho díváš skrz prsty, protože prostě rád čuchá jetý fusky. Jo? Mm-hmm. Nebo prostě někdo chce být počuraný, někdo chce být svázaný, někdo chce být dušený. Všechny tyhle věci prostě existují, jsou to různý prostě jako kinky, jsou to různý úchylky. A vystavení těmhle věcím jako, myslím, otevřelo dost oči v tom, mm-hmm. co, jak vlastně široká lidská sexualita je, mm-hmm. a co všechno může být fetišizováno, to je vždycky zajímavý vidět, co někoho bere. Ano. a vlastně do života mi to dalo takovou věc, kdy vlastně ty lidi nechci soudit, nebo jako nesoudím, protože prostě to mi nenáleží. Že jo? A je to, myslím, věc, kterou by hodně lidí mohlo nějakým způsobem přijmout, mm-hmm. že lidi jsou různý, prostě různým lidem se líbí různý věci, a čím víc věcí vidíš, co se různým lidem líbí, tím vlastně si přijde, že se vlastně máme jako vlastně docela hezky, někomu se líbí boty, někomu se zase líbí jako latex, a všichni jako můžeme vlastně žít nějakým respektu vzájemným. Jo? Mm-hmm. Tak krásně. Já s tím určitě souhlasím, s tímhle, s tím, a z druhé strany si myslím, že je tam i jako široká škála toho, ty si dával ty různý příklady, že jo, tak jestli se někomu líbí, že je dušenej,
zajímavý samozřejmě, ale chápu, že tam s tím může mít pro lidi spojený nějaký velmi negativní jako vjem. Představ, že mě někdo dusí, že jo, tak to je strach, beznaděje a nevím, něco bolavýho a podobně. Ale jestli si někdo na sebe vezme tričko, uplý tričko, bavlněný tričko, tričko nějaký sportovní z nějakého plastu, likry nebo něčeho, anebo latexový tričko, tak je to furt jenom tričko. Hmm. Takže z druhé strany tady si myslím, že třeba zrovna konkrétně u takovýhleho fetiše je to jako vlastně komu tím jako ubližuješ nebo komu s tím jako děláš nějaký jako trápení. Jo, běhat po Václaváku nahej asi nebude v naší společnosti úplně standardně, chápu, že by to plno lidí mohlo pobouřit, ale jít po Václaváku v latexovém tričku, no a co? Hmm. Jo? Takže já si myslím, že by skáka jako jsme neměli mít úplně jako ten stůd a jestli chceme jít v latexovém tričku po ulici, tak proč ne? Když se nosí roztrhaný džíny, mně to přijde uchylní dost, ne? Tak mají kolena venku. Vlastně minule jsem viděl nějakou slečnu a to z těch džín vlastně skoro nic nezbylo. Říkám, no, ta už si jako vzala pásek a hadr na podlahu, co z toho zbyl, ale a taky šla a hrdě vykračovala, jako, tak proč ne v latexu? Ale pořád je to jenom jako materiál, ze kterého se vlastně dělá oblečení. Jo? Pořád je to vlastně jako nějaký způsob vyjádření sama sebe skrz módu. Myslím, že to je dost jednoduchý, ale samozřejmě to úplně opomíjí tu sexuální stránku, která s tím je spjatá a vlastně neznám nikoho, kdo by gumu měl čistě nesexuálně. To neznám nikoho. Jo? Znám lidi, co to nemají jenom sexuálně, ale všichni to mají sexuálně. Aspoň trochu. No, aspoň hodně. Jo, takže to by jako, to mohlo být jako spojovan s tím, že vlastně... Chodit po Václaváku prostě oblečený jenom do černého kecutu nebo tak. To... Tak vlastně jako by mohli mít strach, že na ně hned třeba skočí a bude po nich chtít nějakou sexuální aktivitu nebo... No, jako... Nebo, když hele, to přeženu, že... Já teda nevím, já mně přijde, že ty děvčata, který mají ty úplně super krátký šortky, který vlastně nevím, jak dalece je rozdíl mezi těma super krátkýma šortkama, džínovýma nebo třeba spodním prádlem tvaru tanga. Mně přijde, že to je vlastně už dost shodný, když to jako vidím. Tak to taky musí mít přeci sexuální podtext, nebo aspoň já ho v tom teda jako vidím, protože to si přeci nemůže vzít jenom proto, že se jí líbí tento střih nebo tento materiál. Možná nebo jako, se jí to líbí, no. Možná, jako jo, ale tak vidím v tom, já osobně v tom vidím sexuální podtext, takže vlastně jako je problém, že vidíme sexuální podtext v krátkých džínových šortkách a v latexovém triku, jako jiný sexuální podtext, nebo víc sexuální podtext, nebo víc jako prasácky, že to tak řeknu, než jsou ty šortky přece přeci jenom standardní, ona hledá toho chlapce, který ten zbytek těch šortek sundá třeba, nebo co já vím. To je takový, možná jsem to dal trochu hodně do filozofické roviny, jo. Nemyslím si filozofickou, vlastně ale myslím si, že to jako překračuje jako do jiných témat, jako je třeba consent, nebo jako nějaká, nějaký jako vlastně sdílený, co ti je do toho, co mám na sobě. Ale to se nemyslím, že je jako úplně porovnatelný, ale OK, prostě asi nemám co k tomu říct. Já si myslím, že je třeba být odvážný a pokud to nikoho nepohoršuje, nejsme tam vyloženě nahý, což u těch džínových šortek to vypadá, když jsem na ně vysazené ty džínové šortky, ale vlastně možná trochu, jo. Tak... Žijí v tvé hlavě bez nájmu, prostě tam bydlí už od té doby, co jsi viděl tu slečnu. Tak zkrátka si myslím, že je to úplně v pořádku, když půjdeš v oblečený, byť v latexu, tak a ne nahej, tak si myslím, že by to mělo být jako nějakým způsobem. Asi možná jo, lidi se otočí a můžou si říct, hej, to mi přijde jako divný, to mi přijde jako nějaký zvláštní, ale to přesně jak říkal tady v jedné epizodě Libor Šula, že někoho možná baví nosit růžový peří, ale tak ať si to dělá, já se na tím můžu pozastavit a nijak mi tím neubližuje a jestli tebe baví z metru v latexovém tričku, tak why not, že? Za mě teda, ale... Každý si na to udělejte názor svůj, samozřejmě. Většinou doporučoval mít nad tím ještě jednu vrstu izolační, ať vám není v tom metru moc zima. Musíte na v květnu. No. Takže v květnu jezdíme v latexu v metru. OK. Jestli to za tebe bylo všechno, tak já jsem moc rád, že jsme pohovořili. Bylo to pro mě strašně moc zajímavých informací. Doufám, že i pro posluchače. Budu moc rád, když se podívají na stránku epizody na webu www.gayguys.cz, kde bude Vojta Twister Guma. A jsem to takhle nazval, to tam napíšu v té fotce, to bude ten Twister obleček. Pak tam samozřejmě bude odkaz na ten Instagram, předpokládám, že s tím nebudeš mít problém. A nějaký kontakt na tebe plus další odkazy, abyste, nebo pod epizodou případně na YouTube, abyste si mohli o tom zjistit víc, když by vás to zajímalo, nebo se podívat, vy co třeba jenom posloucháte, tak se podívat na nějakou fotku, jak to vlastně vypadá, co a jak. Takže to určitě přidáme.
Tak jo, tak to jo? Přidáme. Díky moc, Vojta se tady trochu culí, mám z toho takový, čtu ten výraz jako něco teda pošlu, ale no, nebude to úplně valný, ale zbytek je na tom Insta, jo? Takže v pohodě. Takže to tady klidně můžeme prásknout. Tak jo, díky moc, mějte se krásně, Vojto, ahoj. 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 Ahoj.